Ahoj, jak se dneska máš? Tady je Charlie Greenberg z Floorball Challenge. Pořád se spolu bavíme jenom o floorball, o tom, jak dávat góly z pozice hráče, jak jim z pozice brankáře zabránit, jak posilovat svoje svaly, jak zlepšit svoji taktiku. Faktem však je, že floorball je pouze jednou ze součástí mého života. A jedna z těch dalších součástí, o které spolu dneska budeme mluvit, pro tebe může být hodně užitečná a může ti hodně pomoct. Bylo 13. prosince, venku padal sníh a mým pokojem se rozléhaly zvuky klapání prstů o klávesnici. Psal jsem tyto řádky. Bylo 13. prosince, roku bohatých sklizní a šťastných návratů. Vlastně, tohle jsou první slova mojí úplně první knihy, kterou jsem kdy napsal. Bylo to před 12 lety a dnes je na mém kontě knih, kterých jsem napsal, už celkem 17. A proč ti to všechno říkám? Protože psaní knih je pro mě neskutečně důležité. Díky psaní knih jsem se dokázal postavit složitým situacím ve svém životě, získat odvahu a ty složitosti překonat. Když mi bylo 17 let, tak jsem měl nějaké zdravotní problémy a vpravdě jsem se ani moc neuměl vyrovnat se svým okolním světem, se střední školou a s tím vším okolo. No a tak jsem vlastně začal psát knihu, kdy můj hlavní hrdina William dostával podobné složité úkoly, jako jsem vlastně prožíval já ve svém životě. No a tím, že on je zvládl, protože to byl přece fantasy hrdina, tak to musel zvládnout, tak jsem to potom zvládl i já, protože jsem to, co udělal on, použil ve svém vlastním životě a ono to fungovalo. Moji hrdinové se do všeho vrhají po hlavě, jdou do všeho úplně naplno a riskují. Co je ale hlavní, je to, že vždycky někoho nebo něco milují. Však to znáš ze svého života. Miluješ florbal, proto mu věnuješ pozornost. Miluješ svého matlíčka, proto s ním trávíš čas. Miluješ svoji holku nebo miluješ svého kluka a proto s ním chceš být, protože je to přece skvělé trávit společně čas. Jeden moc chytrý člověk kdysi řekl, že láska je odvaha, která se nebojí ničeho na světě. Zkus o tom chvilku přemýšlet. V mých knihách vítězí odvaha, spravedlnost, ale hlavně schopnost být sám sebou. Mnohdy totiž moji hrdinové stojí proti velmi, ale velmi silným soupeřům, kteří se zdají často být zcela neporazitelní. Moje příběhy jsou o tom, že jeden člověk může klidně změnit celý vesmír, když je to pro dobrou věc. Moji hrdinové jsou o hledání nových cest, nových možností a hledání řešení těch situací, které se zdají být zcela neřešitelné nebo neuvěřitelně složité. Protože, a to si pamatuj, vždycky existuje nějaké řešení. Stačí jenom hledat a najít. Některé z knih, které jsem napsal, jsem zatím ještě nestihl vydat, ale spoustu z nich už tady na internetu najdeš. Buď to si můžeš koupit v elektronické podobě jako elektronickou knížku doslova za pár korun, anebo se můžeš na knížky podívat ve formě audioknihy tady na YouTube, nebo aspoň na část té konkrétní knihy. Na konci tohoto videa najdeš odkaz na playlist se všemi knihami, které jsou tady na YouTube, aby si je mohl poslechnout. Proč ti to všechno říkám je proto, abys dělal všechno ve svém životě s láskou, s odvahou a hlavně u toho byl maximálně sám sebou. No a k tomu je potřeba být upřímný sám k sobě a hlavně naslouchat sám sobě. Všichni hrdinové ti budou hodně blízcí, protože jsou vlastně hodně mladí. Třeba William z knihy Legendy Atalien, to je ta hned moje první kniha, tak má sotva 18 let. A třeba Elendir a Narien mají sotva 23. Jsou to mladí hrdinové, kteří dokázali fantastické a velké věci. Stejně tak jako i ty můžeš totiž dokázat velké a fantastické věci. Nezáleží na tom, kolik ti je. Záleží, co všechno si ochoten pro to udělat a kam až jsi schopen se svou odvahou zajít. Možná se jako některý z mých hrdinů nebudeš ohánět mečem, nebudeš ovládat magická kouzla, která mají zničující sílu. Pořád seš to ale ty. Pořád žiješ ty svůj život a pořád ty můžeš být hrdinou. Tak se jim stáně. Za chvilku se ti ukážou okýnka s odkazem na všechna videa tady na YouTube, na audioknihy, které si můžeš poslechnout. Zároveň dole v popisku najdeš odkaz na všechny zatím vydané knihy, které si můžeš celé přečíst v elektronické podobě. A kdy si vlastně tyhle audioknihy poslechnout?
No tak třeba v pauze mezi zápasy, to je jedna věc. A druhá věc je třeba večer před usínáním, aby si sám sebe dokázal nakopnout a namotivovat. Nebo třeba když jedeš autobusem do školy nebo třeba do práce. Zužitkuj ten volný čas, který máš k tomu, abys zažil velké příběhy s velkými hrdiny, kteří ti pomohou překonat tvoje strachy a posílit tvoji sebedůvěru. Lajkuj tohle video, odebírej kanál Florbal Challenge a už brzo se spolu uvidíme u dalšího pravidelného videa. Zatím si užij příběhy velkých hrdinů. Měj se skvěle.